Paní Kukačová, řekněte Evičce, že dítě potřebuje taky otce. Já ti něco řeknu, Evo, jestli je to nějaký trouba, tak se na něj vysar. Je, jsem zprostá. To nějak mi vítlo z huby. Já jsem měla 4 děti, všechny jsem je vychovala sama. Táta se jim bálil po hospodách, taky jsme si poradili. Pak se pitomec jeden zmrzačil, ještě o něj jsem se starala. Když ho děcka nejvíc potřebovali, tak si umřel. Ale Milko, vy jste nadpřirozený úkaz. Jo, úkaz je ten Pepík, co ho mám teď. Parchant jeden, našel si ženskou, já mám první, poslední a on... Hele, hlavně, aby to bylo zdravý. Paní vrchní, já jsem tady dole skončila, tak bych ho psala na ty okna v kanceláři a na devíce. Vy jste jako vítr, Jarmilko. Uragan! Jo, ta hubená paní na devíce zase nic nesnědla. Já jsem jí dala stehno, parádní, ani se na něj nepodívala. Co jste s ní dělali? Vždyť ráno vypadala normálně. Kukačová, kde je Kukačová? Tady, tady! Pane primáře! Kukačko, co jste zase páchala? Mají okna na devítce. Vy jste snad pilnější než já. Jo. Hele, skočte mi pro 2 větrníky a hoďte mi je nahoru. Jo. A pane primáře, jak to vypadá? Hleďte, zatím není nic novýho. Když nás nezrušej, tak si vás obhájíme i jako důchodkyně, děláte za 4. Ale s tou ubytovnou to bude problém. Budou z toho dělat hotel a tam já nic nezmůžu. Uvidíme. Radši se po něčem povohlídněte.